Čau lidi, vítáme vás z našeho druhého videa z hry FIFA 15 a je to opět zápas podle Ligy mistrů Atletico Madrid Real. Jirka hraje, nebo Jirka, Jirka hraju za Atletico, velká chyba, Za Atletico, jo. za Atletico Madrid, ježiš. A je to derby, samozřejmě, všichni víte, snad. Jsem nějaký pošlu. No, a Kuba hraje za Real Madrid. Posuň to tam Ramos. Hele. Čumek budu mít já. Ne, já to na to skoro dosáhl. ale co nedosáhl? Skoro. Ne, tam ne. A zrovna... No dobře, kas. Gareth Bale, navádí si to na prostředek, hrá na Gareta Balea a to je škoda. Roh není. Dobře, a není to gól, to je škoda. Jsem líp zakončil. Rodriguez. Mohl jít zamířit. A měli bychom něco trochu mluvit. Jo, Koukej! má balón. Dává do běhu na Maria Mandžukiče. Ten si zasekává, ale nedává gol. Marcelo zastoupil Ikera Casilase na brankové čáře. Jo, na brankové čáře, na malém Na brankové vápně. čáře spíš v bráně, no. Na malém vápně. No tak už je v bráně. Ale tak tohle byla obrovská chyba. Ale Maria Mandžukič. Včera. Štěrý to vyhrál hlavičkový souboj. Gareth Bale. A Koke ho stíhá. A Koke ztratil balón, ale... Gareth Bale opět vybojoval balón, centruje a tam není Chicharito. Tam je jenom moja. Ty. Na James Rodriguez. Mimo. Vedle. Dobrá práce Carvajal. V polovině připravili soupeře o míč. Teď si zahraje branka. Ne, hej, máma se Nech to Jirku. Ale Gareth Bale, ale neprošel. Nikros. James Rodriguez. A je to faul. Ne. Dáme. Co? O 1 milimetr. A trestá jednoho z hráčů žlutou kartou. A zcela po právu zeď má stát předpisových 9 metrů 15. Ježiši Maria. Rozhodně nestalo. Zase pěnu. Počkáme se Rodriguez, vyhraj hlavu. Nevadí. Když už jednou hlavu má, tak proč by měl vyhrávat? Jo, takhle to myslí. Stana. Sergio Ramos otáčí na Gareta Balea a Gareth Bale zasekává na prostředek a střílí. Vedle. Co to je? Ne, pojď. Gareth Bale posouvá a nepřesně. Chicharito dává gól! Javier Hernández. Ne, ale já ještě dostanu góla. Je, kam to dál? Hele, tak schválně, jo. Ne! Gól!
To byla velká chyba. Ikera Casillas. Casillas, peš pod sprchu, ti říkám. Na hovno. Na hoví. Myslel na hovínku. Školácka, ty by určitě udělal náš spolužák Roman Hýlko. Nebude mít Satran. No, ještě dostanu další gol. Pepe posouvá, Chicharito sklepnul přesně na Kokeho. Dani Carvajal dává, Chicharito prohrál hlavičkový souboj a tohle je nepříjemné. V momentě přihrávky byl a Pánek rychlejší. Rodriguez. Poskytl skvělé čtení hry, když překazil přihrávku soupeře. Rozhodčí právě ukončil to první půli. Průběžné skóre 1-1. První poločas nepřinesl nic, co bychom od těchto dvou vyrozili. Rozhodčí už dal pokyn k zahájení druhého poločasu. Gareth Bale. Soupeř bojuje o míč. Gareth Bale. Tak, proč by to neskusil, co? Rána Gareta Bale na. Ale oni tam křičí Madrid, akorát teď nevíme, který fanoušci to jsou. Ne, to je škoda. No, městským derby. Vážně nevíme. Real křičí, já to docela... Ne! Dobře Modričenky. Počkej, já se kouknu na sestavu. Modrič, Kroos, James, Chicharito, to bylo dobrý. Ty ne, dobře. Jo! A Koke přidává druhý gol. Atletica Madrid. Se nemůžu vzpomenout na jméno. James Rodriguez. To je faul. Jako Kubovič. A já jdu do náporu, ale. To je faul. Taková kosa. Hraj, prosím tě, nezdržuj. No, Helena. Ne, tam nikdo není. Sakra. Marcelo. Luka Modrič, Chicharito. Si dobře ale Modrič vybojoval balon zpátky, James Rodriguez posouvá na Carvajala. A Dani Carvajal udržel furt balon. Jeho rána byla zablokována. Pepe výborně vystoupil. Dani Carvajal. Ještě Toni Kroos a jeho rána mimo. Jak byl ryby. Víte, kde tak měl sobě ty díky. James Rodriguez neudělal. Dobrá patička. Ne, Pepe. Dobrá. Dobře, Pepe. A posun. Modrič. Cristiano Ronaldo. Dobře, Kroos. Chicharito. Zase ne. Ne, dobře. Tam přihrávka. Chicharito. Ne. Godín. Koke. Třeba z druhého gólu Atletica Madrid. Dělej, Pepe. Dělej. Ty. Co? Dělej, Casillas. No Mandžukič.
Tyjo, hej, co to je, Kasian? Máme. Dělejte! Po obrazu od jednoho z hráčů. Tam nikdo není. Tohle mohla být rozhodující akce. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ne. Ne, Marcelo! Ty jsi takový blbec, ty jej, no. Koukej, ještě kvůli tobě dostanem góla. Skvělý zákrok, ale míč Dobře, Kasian. kontroluje. Máme zraněnýho. No jasně, ještě když mám balón. Toni Kroos. No, ještě mi dej balón, ty jo. No, jasně. No, už je konec. To je taky mi nerozumí. No. No. Já mám balón, musí písnout. Tady se s váma. Loučíme. Naposledy A čau, čau. Čau. patří minulý